na tebe dám tu kameru, tak přestaneš, víš, ty jsi modlínek. No jo, jen si povídej. Jen si povídej. Jen si povídej. No. Nepovídej. Nepovídej. No jo. No jo. Y papá lo marí. No. No. No povide. No povide. No yo. No povide nam. Kdybychom tam chtěli slona i kousátko, a to se tam nevejde, už vejde ty poslinky, no nevejde se to tam všechno najednou. Ty jsi to tady troubelín, veď. No nevejde se to tam všechno, to je pruser, veď. A těším. Kukanda. Go, jo, jo. No to vyše, jo. To vyše, jo. No jo. No co mi povíš? Co mi povíš? Co mi povíš, ty smyšku? Ježiši Maria. Má, nechci říct máma třeba, co? No, řekni máma. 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 Řekni máma. To vždycky koukáme jak puk, viď? No, to ne, viď, jak gu, to by nám šlo. To by nám šlo, viď. No. No, jo, jo, jo. To už známe. No. Nějaká inovace nebude? Co? Asi ne, viď. No, netváří se na to teda vůbec. Ty smudlo jede. Ty smudlo. No tak nemusíš, no můžeš si říkat do svého gofurt, no, to víš, že můžeš.